Lidi, já se jenom tě vás vítám u dnešního videa, dneska tady jsem Ada. Ahoj. A dneska je to nová série ze hry Minecraft. A budeme hrát na hard. Tak jo, takže jdu na dřevo. Jo, já jdu na kámen a vezmu si nějaký jídlo. Jo, je tady slepice. Ok, tak já to tady ještě vyluduju. Jinak Ada, tentokrát už tu bramboru prosím neupejkej. Snad nejsi takovej vůl. Co? Už ne. To je dobře. Takže stálna, to byla úplně plná, to je dobrý. Se nám hodí. Ale den a noc bychom si neměli nastavovat, to ne. Co? Den a noc bychom si neměli nastavovat. Jak jako? Jako den a noc si nastavovat nebudem. To ne. Klej? Je to? Klej, tak ten vemem. Jinak, a dokde se zabudlíme, tady tom první díl bychom se tak chtěl zabudlet a možná až se naobědváme, já totiž dneska jedu na oběd do Plzně. No já začal kopat. Co a dím? Tak bude na obědě normální. Je v Plzně. Když tak po O? Jsem po ještě... O, nevím, to už nemůžu. Proč? Pojedu k babi. A zítra? Já vykopu, hele, víš co? Takže dneska vyjde asi jenom. O, možná. Pro lidi, pokud byste chtěli to pokračovat. Tady kraťák. Já to budu mít. Tak jo, já jdu vykopat písek, do kterého se postavíme solidní barák. Myslím z pískovcovýho šutru. Aha. Nekopej tam tu... Od začátku nejsi spodobat... Co jdu udělat? Okay. Cituji se na docela dobré místě. Pít je 74 plus 7. Protože Adovo nejoblíbenější číslo 74 a moje 77. Tak. Ta lopata je pomalá. Dobrý, Ado, takže tady máme zatím takový mini profesionál dům. Ale a jdu fakt malej. Ale a dísku udělal jsem to tady hezky pod stromečkem. To je good. Vidíš jo? Tady. Vidíš? Uh-huh. Jo, to je skvělý. Teď budeme mít ty okýnka. Ale teď se tady jenom nějak zabydlet prostě. A do takhle bych... Musíme přežít první noc, to je... Jo, to je takový nejdůležitější. A to tady ten stromeček netěš, jo, než jak... Ok, a dísku ten náš barátek už vypadá dobrý. Tady. Natačíme kam 3 minuty. Mám. Chodíš? Na co? Abych vykopal pískovec. Ale jablíčko ti tam spadlo. Chceš? Tak já už ti ho házím. Tady ho máš. Tak se stejně ten písku, co dá udělat z písku. Já to vím, no, ale je to kletěžice. Tady i ta plážička vedle našeho domu. Nejspíš bychom se taky mohli přestěhovat v nejbližší době. Tady jsem to už celkem jako začal ničit. Mhm, tak jo, ale ze začátku jsem tady přeci udělal jenom tady ten malinký, ze začátku jo. Stačí. Jo. Tohle jsem kraftil, takže jo. A do tady ten dům, ani nebudeme tak upravovat tady ten pro začátek, co? No, máš tam krasťák? Dole. No fakt, ale Adíko bude jenom malinký. Že jo? Tam mám koruně dostat do toho baráku. Tam jsou ale a do dveře. No tady, co to dělali? Třeba měli bychom najít uhlí blízo, aby jsme tady... Mám torče. Torče vím. Jo, vlastně nemáme. Krafťák tady, takže... Dveře máme. To je taky dobrý už. Tak.
A dík bohužel nemá IT kanál. Určitě by někdy v budoucnu asi chtěl co mít. Vítám Adisek a Iron! Ironek! Dobrý. Vykopal jsem správně? No, mám kolenej, no. Dobrý. Nechka si tam pouští kulady. Teď co já udělám, já si nakopu s kobl. Hele, ten pískovec. Doma. Tam tady máme pískovec, doma. Bacha, vyteče voda asi. No tady máme doma pískovec, vole. Tak teď tě nosu. Tady, tady máme důl, bože, na pískovec. Tady. Já si teď chci udělat první řadu věcí. Jak? Mám to jako věci. Budu potřeba kamery. První řada kamerých nástrojů. Jinak když jdem, že i Kavol se vrátil k YouTube. Kavol? No. Lekker. A hádej, co? Majestro. Jo. Ty vážně, vám tady zničilo malinko, prosím, milou. Já jdu na jídlo. Mm-hmm. Já tady kámo zatím teda, tady už i uhlí. Se hodí, ale já kam teď tady těžím pískovec, ten se taky asi hodí. Že jo. No, já se to podívat do okolí. Obzvláště teď nám. Že jo. Kruváč. Tuber. Já měl zátět brzo. Už se stmívá? Ne, ale za chvíli bude. Dobrý. Tady něco na 34 pískovce. Dobrý. Člověk dobrý. Jinak určitě máme v plánu. A dal si ponechat inventář? Ne. Proč? Já jsem slabý. Ale ani ale zobrazit souřadnice to si mohl. No tak. To ještě hodně můžeš dělat. Taky máme hodně. Ale mě zajímá, jak se dělá tenhle hezčí s tím creeperem. Nevím. Ten se mám možná nedá udělat. Tvoje malá slepice, já chci velkou, já chci jídlo. Počkej. Nekouknu. Pí. Dá. No. Ale kamo, z jakýho to chceš? Adí. U toho? Ne, já to dělám, já máš to v čestce. Z toho, co je v čestce, jo? Jo. Jo, takže starý toho, jo, to chceš. Co? Jo. Já to ještě překraftím. Dobrý. Ty koledy jsou hezký. Ale ty mi trumpet je lepší. Wow. Tak jo, těžit písek, to je tak. No dá. Já to patlo si při tom zakrykole. Našel patu? Já ne. Ty si ji neudělal. Kam jdi, tady máme pískovec, proč ho nejdeš těžit? No to je písek lejší a pak už jenom kraftíš. No kamo, tady to máme i doma hodně písku. Já jsem nám tady právě udělal doly. A už se bude stmívat, už musíme domů zalézt. Hlavní podstata tady toho videa asi bude... Žeš, ty jsi zalezli až tamhle vzadu, pomoc. A tak chceš vidět, kde se je vchod, nebo to vidím tady vidíš. Tak, dobrý. A do, tam kde jsou ty dveře, tam je ten důl. Jo, ok. Tady bude důl. Ty jsi našel kolej. Ty jsou taky tam. Tady je cukrová třtina. Když tak můžeš jít ještě těžit asi. Ještě je docela čas. Já mám si tady pár krumpáčků. To nepotřebujeme. Jako potřebujeme, ale já si teď jenom... Hele, kokoa bíny máme. No,
kovové boby, ale nemáme na to dřevo. K čemu? Aby jsme správně pěstovali. Ka, ale to můžeš klidně nějaký kovové dřevo. Ukaž ten důl. Kam jdi? Adi, tady, doma. No to vidím, já se koukám teďko, co je venku. To můžeš i tady, jdi tady. Tady je noc, je. Jdi tady, máš i taky kam schody nahoru, vole. Jo. Co teda umíš dobře parkour. Když už tady jsem kam udělal schodky. A je noc. To zjistilo jako až teď. Čau. A jsou tam potvory? Tam máš schodek. Co? Luka. A jsou tam potvory? Hovno vidím. Divný. Jo, spider. Spider. A zombie. Spider. Já ti jdu pomoct. Tady s tím. Pickaxe, ne? No. Dobrý, to ne. Mám už první level. Já jsem nezabil ani měš. Aha, já nemám meč. A to ty už máš, jo? Mám. Jsi jinak vybavím. Se vybavoval, ne? Já se taky vybavím. Jak by se chtěl vybavovat? Já mám se dřevěný nějak spray, ne? Někdy se nějak dlouho nevybavuji, jo? Jinak. A jak jako? S domem? Mhm. Se nevybavuju. Ty vole, ty tady jsi měl tu šablu. Málo potvor, málo. Málo k tím líp. Tak si mi tam neměl vběhnout. Teď kam máme naši posvátnou travičku. Co? Cum. No, já si to. To na něj jsi. Já bych jí tebe. Ha. Ahoj, bacha, jo. Natáčíme 12 minut. Dík. Jo, sorry. Sorry. Radši se nebudeme voukat. A dík málo papu. To mě hodně. Vole, bombí je. Já zbyl pak mu půl srdíčka, protože ty jsi taky do mě flákal. Jsem fakt jako nemusel. Kde jsi tam máš? Já vím. Tam jdu. Tam. Ach jo. Máš u sebe iron. Co? Jsi měl u sebe iron. To je jaký iron. Do boha. Ty jsi mi vzal moji tu pikaci. Moji pikaci, no. Mhm. Tak mi. To. My jsme tam s jedním blbým zombíkem, ty byla tak těžkovala. To mi. Ale do mě to zavrát. Máš masíko? Já se sám tady to video líbil, nezapomeňte dát like. Ještě a dostihneme jeden díl. No, a zatím čau.